Môj posledný zápas doma som prehral a verte mi, že nikoho to nebolo tak v srdci a v duši ako mňa samého. No stále ostávam silný na svojej ceste a presúvam sa o váhu nižšie. Je mi jedno, čo si o mne budú ľudia myslieť alebo čo si o mne ľudia myslia. Chcem veľké zápasy, chcem víťaziť veľké zápasy a preto vyzývam k zápasu Davida Kozmu, ktorý má slušnú šnúru víťazstiev, ktorú som ale ja pripravený pretrhnúť. Pretože ja som tu ten, ktorého žiadny Slovák ani Čech ešte neporazil. Pirát sa vracia späť do akcie a vy sa máte na čo tešiť. Nový král Veltru je tu. Attila versus Falcao. Měl jsem pro tenhle večer původně trošku jiný plán pro oba chlapce, ale nakonec ten plán dopadl tak, že oba dva čelí naprosto fantastickým soupeřům. Falcao je vítěz turnaje Bellatoru Grand Prix a následně ve střední váze, tedy v 84, bojoval o titul se Šlemenkem. Šel v pěti různých organizací, o pět různých titulů. Je to veterán UFC, KSV, Bellatoru samozřejmě, Fight Nights Global, Jungle Fight, prostě toho nejlepšího, co na světě najdeš, potkáš. No a je to teda strašný sympaťák. Když jsem ho vezl na váhu, tak jsme otevřeli na jeho žádost všechny auta, tedy všechny, všechny okna v autě. A Falcao začal poslouchat Beatles, začal si je zpívat. A nutil nás ještě s Orestesem, což je jeho trenér, který s ním přijel, abychom si zpívali společně s ním. Takže jsme si dali Shake It Up Baby. Což prostě je fantastický zážitek, na který hned tak nezapomenu. Naozajá kombinácia. Brazilec, který má rád otvorené okna v no, zimě, počula prostě. Beatles. To nevymyslíš, to musíš zažít prostě. Falcao váhu dál bez jakýchkoliv problémů, 91,5. Má obrovské ruce, dynamiku. Znovu se nenechme líbit, nenechme mílit tím zevřením, které na první pohled není vyrysované tělo, ale je v tom brutální síla. Je tam cez 50 zápasů s borcami jako Šlemenko, Khalidov, Minev. Minev má v podstatě jedinou porážku zatím s ním v svojej kariéře, už mu to stihlo aj vrátit, mali spolu odvetu. Je teraz veľký star Fight Night Global a to je momentálne z aktívnych borcov podľa mňa najlepší scalp, aký on má, ale proste 39 víťazných zápasov, 25 knockoutov, to svedčí o tom, že to bude z vysokej kvality a môžeme očakávať veľmi ťažký zápas pre Attilu. Přesně jak říkáš, šel s Jemejevem v M1, těsně předtím, než Jemejev poskočil do UFC. Udělal s ním zajímavý zápas. A Orestes, když přijel ten jeho sympatický trenér, tak mi říká, hele, Falcao poslední dobou měl nějaké rodinné problémy, ty jeho zápasy nebyly nic moc, tak na ně koukněte. Ale teď je skvěle připraven. Tak jsem se usmál, ale ne moc. Nicméně samozřejmě chceme pro Attilu skvěle připraveného soupeře. Ale asi máme všichni v srdci tomu bychom přáli to vítězství. A tady je více než po roce se vrací na půdu oktagonu. Attila Vek a hala zase stojí. Necháme vás vychutnat si tu atmosféru. Ďakujem za pozornosť.
stojí a očekává bitvu, která tady prostě ještě nebyla. Dva šampioni Bellatoru, byť jeden z nich je pouze šampionem v úvozovkách, pouze Grand Prix turnaje. Dá sa povedať, že obaja v podstate Attila tiež musel vyhrať Grand Prix Pyramídu, aby išiel o titulový zápas. Takže obaja si prešli tým istým. Ešte je tam nejaká drobnosť na strane Attily, ale už je na ceste do oktagonu po více než roce. Máme obo bojovníkov Attila Vek versus Miguel Falcao. Obrovská zápasová skúsenosť. A myslím si, že diváci v hale sa majú načo tešiť. Teraz všetci stáli na nohách a to iba borci prichádzali do oktagonu. Tak poďme na prestrelovačku. Dámy a pánové, čeká nás další zápas ve váze do 93 kg. Tři kola po 5 minutách. Vaším rozhodčím v oktagonu je Pavel Touš. Souboj dvou velkých šampionů, pojďme si představit nejprve Modrý roh. 37 let, 179 cm, 92 kg na váze. Iron Life Gym pod trenérem Orestesem Beltránem. 43 zápasů, 39 vítězství, 25 KO, 7 submisí a 12 porážek. Šampion Grand Prix Bellatoru střední váhy, veterán UFC, KSV, Fight Nights Global a M1. Za Brazílii v modrém rohu Miguel Jose Big Rick Falcao González! Červený roh, 33 let, 189 cm, 93 kg. Spartacus Fight Gym a Octagon Fighting Academy. Po trenéry Matušem Mečárem, Iljou Škondričem, Josefem Půchlým a Romanem Kolárem. 41 zápasů, 31 vítězství, 22 ukončení, 2 remízy a pouze 8 porážek. Šampion Bellatoru 2012. Royal Water Team za Slovensko v červeném rohu Attila Pumukli Vek! Fighters. MMA fight, 3 rounds, 5 minutes, unified rules. Fight active, fight fair, okay? Shake hands, good luck. Máš už si kúži? No. Spotené dlane, všetko, čo mám mať. Zdravice přední, několikanásobná a Attila poprvé zkrátil tu vzdálenost. Dobrý zvedá, krásně sústupí. Skutečná atmosféra. Attila už dávno, promiň, překročil hranice samozřejmě Slovenska, už je to prostě naše domácí československá oktagonská hvězda, které fandí celá hala. Teď se po něm
Falko vrhnul a Latila znovu z ústupu a se sidestepem hezký úder. Latila klasika mení ty svoje gardy, on je... Přední, zadní, několikrát za sebou a jak říkáš, pořád nechává Falka hrát, v jakém gardu bude, ale teď trefili Falko. Zákolisa Latila to viděl. Pekný lotus, tvrdý. Výborný round kick ze zadní. Atmosféra rádem je úžasná. Necháváme se oba trošku unášet, domlouváme se, že toho moc neříkáme, ale ten zápas mluví sám za sebe. Polovina prvního kola a Tyla zatím výborně chirurgicky rozebírá menšího soupeře. Má hodně široký postoj, dokáže skvěle ustoupit, trefit ze zadní sidestep. Prostě šlape mu to zatím jako hodinky, výborně připravený. A bylo je vidět, keď trafil Falka, že se hned nezbláznil do toho, ne? Za strhnutou atmosférou, drží se striktně nějaké taktiky, kterou určitě s týmom připravili na tento zápas. A před námi zatím celkom funguje. Znovu hezky pokryl ten zadní úder. Nezapomeňme, 25 KO, v té ruce musí být strašný granát na straně Falka. Toto to nás tu bude odohrávat stále v postoji. Falcao tam mal dva také náznaky, že by chcel ísť do takedownu a Tyla ho stopol kontrol. A Tyla zatiaľ nepúšťa do nejakých veľkých prestrelek, sa mi to zdá, že ide to tak na jednu, na dve kombinácie. To prednosi rozráža trošku ten kryt a to zadnou sa ho snaží trafiť, čo sa mu raz aj podarilo. Sa pekná z ústupu. Diváci sa baví. A majú k tomu dobrý dôvod. Ženou Latilu do závěru, 30 vteřin do konce. Máme tu záver prvého kola. Tak první kolo pro Atilu na body. Ano, a co se týká aktivity, a nějaké signifikantnosti, přesnosti úderů. No, pozor, ta hledala vzájemná ve finále. To byl ten zdvíhák, který prešel, troška roztancoval Falka. Tohle, tahle leva. Tady Falko. Na chvíli ztratil balanc. Kaučíš dál? Neskutečná atmosféra. Pozbuď tam borce do druhého kola.
Atila nebude na tej taktike nejak nič moc zmeniť, zatiaľ to funguje. Halkau nos už tam bol permanentný kapmenov lekárov, ale jak na neho pozerám, ten už toho zažil. Česne tak, jen tak ho to nevystresuje rozhodne. A zase změnil střech Attila na levou zadní. Nikam nespěchá. Ví, co hrozí. Moc dobře ví, proti komu stojí. Attila sa veľmi dobre hýbe, či už dopredu, dozadu, aj keď Falcao zaútočí. Tie údery sú z ústupu, ale aj z pohybu. Využíva dĺžku rúk, vyššiu postavu. A hlavne to, že nemá problém bojovať z jedného aj z druhého gardu. Zasa krásna z kontry. No, Big Rick se trošku osměluje. Cítí, že musí prostě víc startovat, že musí začít víc dělat, trochu tlačit, jít třeba přes ten přední úder, že tahle vzdálenost pro něj nemůže být vítězná. Tyla má delší ruce, hezký timing, chodí mu ty údery. Falcao prostě musí něco změnit. A je natolik zkušený, že to v polovině zápasu naprosto správně cítí. Určitě mu je jasné, že tých úderoch je Attila presnější, tým, že má dlhšie ruky, ťaží z toho, dobre sa hýbe. V podstate aj keď Falcao urobí nejaký útok, tak z kontry ho tiež Attila dobre tráfi a postraší si ten takedown. Zatiaľ to bolo super na 100%, tak snáď to vydrží do konca zápasu. Dobrá zadní od Attily znovu. Dá sa na chvíľu vymeniť gard. Ten, kto to nezažil třeba v tréninku, tak vôbec nedokáže asi porozumieť tomu, jak je to extrémne nepříjemné, když vám tohle niekto furt dělá, co no. 15-20 vteřin mění gardy. Strašne těžko sa na to vlastne hledá nejaký spôsob, když nejste specialista na grappling, což Falcao není. No, väčšina borcov, keď sa pripravujú s niekým doma opačný gard, tak sparujú s tými chlapmi s opačným gardom, aby si na to zvykli. To postavenie je úplne iné. To postavenie, diaľka je úplne iná. Attila, keď si to hodkedy zmení, tak je to pre toho supera veľmi nepríjemné. A už sme tu párkrát videli, že bol v jednom garde, trošku si prekročil nohami a hneď ho zasiahol presne. Tak, oba ukazujú své mistrovství, ktoré sa dá přečíst i z těch málo relativně úderů, ale z toho, jak no, předu vidí, co jeden chystá, jak to negují rovnou. Poslední minutka. A Falcao teď vyzývá Attilu, pojď, porveme se. Dobrá zadní od Attily. Dobrá přední. Krásná puška ze zadní, pěkně palcem zajetá pod žebra. A znovu Falcao zkouší skrátit zánoz, ale potřeboval by zůstat v té kombinaci, zkusit Attilu zahodit, udělat něco navíc. On problém je to, že Attila ho vždy zasiahne pri tom jeho výpade, čo ho stopne. Attila si robí krok a pol dozadu a zase ty si drží ten distanc, ktorý sa snaží Falcao v podstate celý čas skrátiť. Že to, o čo sa snaží, mu zatiaľ ani raz nevyšlo. Nevyšlo do žiadneho zviazania, nič. Že Attila takticky veľmi dobre. Je presnejší v tom stand-upe, vie presne, čo chce robiť Falcao.
A to, ak si hovoril, že vyzýva ho k nejaké prestrelke, väčšinou to robí vždy borec, ktorý cíti, že je bezradný, pretože tej prestrelke tam môže padnúť nejaký lucky punch a otočiť celý zápas. Takže Attila sa zbytočne by s ním púšťal do nejaké prestrelky. On presne si myslím vie, čo chce robiť a zatiaľ to robí na 100%. Těsné kolo samozřejmě, ale asi jsme nakloněni víc tomu dát to Attilovi, by těch úderů bylo minimálně. No, celý zápas odohrává tak, že Falcao vyzerá, že Attilu naháňa po tom ringu, tlačí se do něho, ale v podstatě presnosti úderů tam není o čem, tam určitě Attila dominuje. Poslední třetí kolo, pozbuďte Vavorce. Tak teď samozřejmě pro Falka už nezbývá nic jiného, než znovu dnes po druhé použiju to Attilovo slovo osprostica a trefil teď tu levou. Možná v tom střídání pásem by mohl najít šanci. Attila musí jít pořád pozorný. Rychlá levou. Ako znaviť do takého jak polodakingu, dostať sa pod úroveň Attilu, možno ho nejak prepasovať. Attila to zatiaľ super stráži. Zápas pokračuje v tých pekný zásah. Ešte Falka zasa roztancoval. Ale Attila sa nikde neponáhla. Ide si svoje. Ježo má napodované. Falka chce ísť dopředu, ale straší o to, o čem ty si mluvil, že Attila dokáže v každém tom nástupu snad vychytat. A to se ti samozřejmě pak přestává líbit. Falcao ví, že on je ten, který musí vymyslet, musí s něčím přijít. Překvapuje mě, že tolik nekope, protože Attila moc na ty lokiky nereagoval, má štupny na nohou nebo ty obinadla, což znamená, že prostě jedna z těch nohou v naší řeči není určitě v takové kondici. Vždycky, když máš dvě, tak říkáš soupeři, jedna prostě není right a my tak víme, že má po operaci kolena. Ano, jedna byla ta, která ho vyradila mimo, takže snad, že je to úplně 100% v poriadku. Myslím, že Falcao bude, čím bude méně času dokonca viac skúšať tieto výpady, že by nejakým úderom Attilu nachytal, lebo sa to nič inému ani nezostáva. Ale Attila zatiaľ podal veľmi dobrý taktický výkon, presne vie, čo chce robiť v tom zápase. Robí to, dobre sa hýbe, má výborné oko. A vidíme na Falcaovom nose a tvári, že tam dopadlo výrazne viac úderov ako na Attilovu. Presnejších zasa. Dvě minuty dokonce, už ani ne. Falcao to cítí, znovu zkusil vystartovat, znovu Attila čeknul. Vidíme celé tři kola takhle postojí taktického boje. Akorát jsem musel povedat, že máme takú MMA verziu boxerského zápasu. Attila!
Diváci trošku pískají vlastně, protože by chtěli od toho zápasu ještě víc, než by myslím nebyli spokojeni s průběhem. Takže mají pocit, že by Attila mohl víc zatlačit a ukončit Falka, ale Attila moc dobře cítil jeho údery a musí vědět. Posledních 45 vteřin a diváci sami ženou a tady dopředu. Hezky vnitřní louky. Falkova tvár už se začíná sfarbovat různými farbami. Chce jít dopředu. Falkova zkouší dělat zápas. A ty vás jej zkoušel se vychutnat. Tady konec. Těžký zápas, těžší soupeř, ale myslím si, že vítězství. Myslím, že Attila to zvládl takticky velmi dobře. Přesně věděl, co chce robit v tom zápase. Robil to celé tři kola a Falka nepustil žádné nějaké změny rytmu a myslím si, že na Lubotových rozhodcov zaslúženie zvýťaziť, nebojím sa povedať, 3-0 na body, takže uvidíme, ako to hodnotia rozhodcov. A tu nám máme ešte spomalené zábery zo zápasu. Attila skvele zareagoval na každý výpad Falka, či už jednou stopkou alebo dvomi z kontry ho stopol a ďalej mohol pokračovať v tej robote, ktorú robil celý zápas. Borci do středu, fighters in the middle of the octagon, please. V tomto zápase vítězí na body 30-27, 30-27 a 30-27 borec Červeného rohu Attila Pumuchlivek. Attilko, gratulace. Tak jak jsi užil svůj návrat? Jaký to byl pro tebe zápas? Takže v prvom rade, ahojte všetci, pozdravujem vás. Takže jen toľko asi k zápasu, že vlastně vedel jsem, že mám velmi kvalitného súpera. Hovorím, že poznal jsem ho už od 2012, sledoval jsem ho a takto. A preto jsem vůbec prípravu nepocenil. A tento zápas, keď taký laicky pozeráte, alebo niečo, že moc sa nebolo také akčné, ale to tak, lebo naozaj som rozmýšľal technicky, aby som neurobil žiadnu chybu a vyšlo mi to. Rozhodne, že to vyšlo. On má 25 KO, kdy pár údelů těma rukama trefil, speciálně v prvním kole. Cítil, že tam je ten potenciál a proto se to ubíralo vlastně hodně tou technicko-taktickou stránkou? Jasně, já vlastně, keď jsem byl v Bellatore, tak on mal zápas tiež tam a predo mnou mal zápas, alebo za mnou, to je jedno, a prostě furt som čakal, že keď on mal zápas, lebo on naozaj išiel atraktívne a bombarder, veľké rany mal, takže furt som tešil, keď on mal zápas. A teraz ma troška chytil na ten predný hák alebo zadný hák, čo som vedel, že má silné a troška mi tak, no, zachytilo moju hlavu možno, ale nie, a môžu pred, no, neviem vyprávať. V pohode som. Si v pohode, neosprostil sa, vyhral si, krásny, ešte niečo? Takže ešte vlastne to je všetko, že chcel by som poďakovať môjmu týmu Norkovi, Edkovi, Matuškovi, Ilíkovi, Románkovi, Kolárovi,
Joškovi, kto mi venoval veľa času. Takisto chcem poďakovať mojej rodine, mamičke, ocinku, mojej manželke, Natilky, celej rodine. Trón, Tuzek, kamarádi, všetko, Janka, Lečo, Milo, všetci, čo sú tu, takisto aj Telka, celá Ilava, celá Trnava, všetci, milujem vás a nezabudnite, spolu sme najsilnejší. Mua! Attila Pumuklivek, sme rádi, že sme zpátky. Gratuluju. A ešte to musím říct, Attila tady má svůj merch stánek vedle, hned vedle oktagonu, tady na sever tribuně. Nech to bejt, já to odpromuju za tebe. Tak jo, Attila Vek!